Konečně jsem se dostal k nožům druhé jakosti od firmy Kershaw, který nabízíme už další dobu, ale lidi se asi bojí, protože nevědí. Já jsem to se snažil uvádět u fotek, že těm nožům nic není. Vůbec nic. Proti Ontáriu, který má občas i vady, který teoreticky vadí v používání, jako je třeba křivá čepel, tak tady celková ta vada spočívá většinou v nějaký kosmetický drobnosti, kterou já třeba jsem tady hledal skoro 2 minuty. A to je tadyhleto místo, tohleto světlé místo a tady ještě jedno. Takový, jakoby na tom stonewashi, co se nepovedlo. Jako kdyby tam byla nějaká vada a někdo se ji snažil rozleštit. Tak jsou to takový flíčky. No, mě to nevadí vůbec, jinak tomu noží vůbec nic není. Naprosto v pořádku, jako by byl novej, jako by mu nic nebylo. Tady nikdy nejde o nic mechanického u těch nožů. Vždycky je to jenom kosmetika a velice drobná kosmetika, kterou já bych přehlídl i u nožek, na kterým by nebylo napsané, že to je druhá jakost nebo second factory. Pytlíček dám stranou. To je další věc, která tam je, že to nemá originální krabičky ani obaly. Jsou tam jenom pytlíčky s tím se samolepkou. Připomeňme si luchu. Lucha patří k takovým větším motýlům, ale taky velmi dobře vybaveným. Ona má 5,8 v zavřeném stavu a 10 a čtvrt palce v otevřeném stavu. To už je slušný, pevný nůž, skoro ve vojenské velikosti. Jo, to, když si vezmete, že vojenský kabar má 12 palců, tak tohle má jenom o 1 a 3 čtvrtě palce méně než vojenský kabar v otevřeném stavu. Čepel je ze Sandviku 1428N, zaručená nerezovost, houževnatost a ostrost. Pojistka u motýlu je důležitá věc. Perfektně drží, žádný, že by nedržela v zavřeném nebo v otevřeném stavu. Jo, to se stávalo u některých těch levnějších motýlů, že to drželo třeba v otevřeném stavu a v zavřeném to nedrželo nebo obráceně. Tady je to perfektně vyvážený. Šroubovaný čepy, dokonce s KVT kuličkovejma ložiskama. Takže s drobnou slevou tyhle dva flíčky za tu slevu stojí. Nebo nestojí, já nevím, já tomu nerozumím. Mně to vůbec nevadí. Pak, aby se to nedalo prodávat jako první jakost, tak je na čepeli to 4xX vyražený. Což je dobře, aspoň s tím nikdo nebude pokoutně kšeftovat jako s novejma. Když to firma Kershaw označila za druhou jakost, pak musíme respektovat, že to je druhá jakost. Ačkoliv já bych to tam, tak zrovna tenhle kus bych tak rozhodně neoznačil. To je věc priority.